Tak ještě jednou dobrý den z mé strany, nebo jménem mým. Já bych asi začal dříve, než vám ukážu, než vám představím naši společnost, nebo moji společnost, kde jsem současně zaměstnán, a samotnou prezentaci, tak možná se představím trošičku já. Přijel jsem tady dneska mezi váma poprvé. Jsem za to nesmírně rád, nebo že jsem rád, že tady můžu potkat spoustu zajímavých lidí a vyměnit spoustu zkušeností a naučit se snad taky něco nového, zajímavého. Moje jméno je Miroslav Karas. Já v současné době pracuji na pozici obchodního ředitele pro společnost Philips v České a Slovenské republice. Já jsem začal svoji profesionální kariéru někdy v roce 2000 jako obyčejný nebo ten nejzákladnější trainee ve společnosti Gillette, americká společnost, která prodává holení, žiletky. A tam jsem zůstal 5 let a vypracoval jsem se vlastně přes nějaký to klasický kolečko sales, marketing, finance na pozici trade marketing manager, zodpovědný za Čechy, Slovensko a 2 značky, Braun a Duracell. Braun elektrický holení, pánové asi znají, a Duracell baterky. V roce 2005, kdy společnost byla koupena společností Procter & Gamble a teď se jakoby nevědělo, co se bude dít, nebude dít. Já jsem dostal pracovní nabídku jít do Budapešti, ale ve stejnou dobu jsem dostal i pracovní nabídku od konkurence, de facto od současného zaměstnavatele, jít pracovat taky na regionální jakoby pozici, ale bylo to umístěné ne v Budapešti, ale ve Vídni, což jsem si říkal, že je určitě zajímavější. A i ten region byl taky jako větší, že to bylo včetně Ruska, včetně celého Balkánu a biznis asi v hodnotě celkových 300 milionů euro. Takže jsem se rozhodl prostě, že ty karty teďkom přehodím a změním a půjdu dělat pro někoho jiného. Tam jsem zůstal 3 roky de facto ve Vídni na téhle pozici marketing manažer a pak jsem se ještě podíval na necelý 3 roky vlastně naší globální centrálu, která je v Amsterdamu, kde jsem měl na starosti de facto vývoj globální strategie pro jednu klíčovou kategorii v rámci Philips portfolia. V roce 2010 jsme se rozhodli vlastně s rodinou, asi hlavně kvůli rodinným důvodům, že se chceme podívat zpátky do České republiky a že se chceme zase tady chviličku zdržet a ukázat, co se tady děje. Takže jsem necelý 2 roky zpátky v Čechách a jsem po nějakých 12 letech marketingu teďkon v salesu. Takže zajímavá se jakoby zkušenost nebo zajímavá změna. A musím říct, zatím dobrý, zatím mě to pořád baví. Já jsem si dneska pro vás připravil prezentaci, omlouvám se, je to teda v angličtině, ale my máme úřední jazyk angličtinu, takže všechny prezentace u nás jsou v angličtině a skoro ta angličtina je pro nás jednodušší něco vyjádřit nebo něco napsat, než to rozepisovat tou složitou češtinou a vymýšlet nějaký hrozný překlady. Takže omlouvám se, že prezentace bude v angličtině, nicméně já budu mluvit určitě v češtině. Já to mám jakoby v angličtině, to je igniting growth, neboli obnovit nějaký růst. V češtině to bylo, jestli můžeme ještě v současné době růst. Hned se k tomu asi dostanu. Tady mám pár bodů, které vám chci ukázat. Já jsem se představil, teď bych chtěl představit tu společnost Philips. Chtěl bych vám i trošičku představit, v jakém prostředí pracujeme, nebo jaká je současná situace na tom trhu a v tom našem odvětví. Chtěl bych vám vlastně ukázat ten náš nový přístup, nebo tu naší filozofii, jak chceme ten růst dobít, nebo jak chceme, aby ta firma zase rostla. Nějaké výsledky a ponaučení nebo zkušenosti a samozřejmě v neposlední řadě, jaký to měl dopad, nebo jaký to má dopad pořád na nějakou naší organizaci nebo na ten tým lidí, který tam je. V rychlosti, tohle je naše společnost Philips Royal Electronics, to znamená královská společnost, která byla založena v roce 1891, působí vlastně napříč celým světem, sídlo v Amsterdamu v Holandsku. Možná někdo se znáte s někým z Philipsu a já všechny lidi ve Philipsu neznám, protože my jsme firma rozdělená na 3 malé firmy, na 3 sektory de facto. Nějaký mediční systémy, lighting, to jsou světla a zdrojové světla, žárovky, a já jsem vlastně reprezentant toho posledního sektoru, což je consumer lifestyle, neboli spotřební zboží. A to jsou výrobky od těch klasických do denních spotřebičů, jako holicí strojky, vysavače, žehličky, fény, ale i domácí kina, Blu-raye, sluchátka, kabely, baterky, suma sumárum asi 1000 položek, které máme v portfoliu. Jedna položka tam chybí, nebo jedna kategorie, možná jste taky nedávno někde zaslechli v novinách. My jsme se de facto trošičku zbavili našeho rodinného stříbra, a to jsou televize. Když se řekne značka Philips, tak 93% lidí na světě řekne, jo, Philips dělá televize. Už je neděláme, protože to bylo tak de facto ztrátový nebo tak neprofitabilní,
že se společnost rozhodla, že vytvoří jinou společnou firmu s čínským kapitálem, s čínským prostě financováním a bude nová společnost, která bude dále vyrábět televizory značky Philips, ale už to nebude prodávat společnost Philips. Společnost Philips prodává a operuje de facto asi v 60 zemích s nějakým ročním obratem 27 miliard euro, takže veliký obrat. Já vám to i hned přeložím de facto do českých poměrů, kde my máme v 2 republikách, Čechách a na Slovensku, de facto 50 zaměstnanců a realizujeme obrat nějakých 56 milionů euro v současné době. To je v současné době nebo v letošním roce. Když to možná shrnu rychlosti před tu krizi, nějaký rok 2007, tak to číslo bylo nějakých 80 milionů. Takže Philips, nebo de facto ta naše komodita, to naše prostředí elektroniky, bylo neskutečně zasaženo tou celkovou krizí a ty propady byly opravdu enormní. Tohle je de facto naše současná situace, která tady trvá nějaký 2 nebo 3 roky na českém, slovenském trhu, ale myslím si, že mluvím i za většinu prostě států, ať už ve střední, východní Evropě nebo i v ty západní. Ekonomika samozřejmě, nemusím asi o tom dlouhodobě povídat, velmi těžká, prostě pomalá, žádná konjunktura není, spíše recese. To má vliv i samozřejmě na spotřebitele nebo na lidi, co chodí kupovat. Lidi chodí jednak míň do těch jakoby obchodů kupovat nějakou elektroniku a lidé utrácejí míň. Dneska, kdo si jde koupit domácí kino za 20 000 korun, to jsou prostě jednotkové případy. Lidi jdou a koupí si novou varnou konev, která jim odešla, nebo žehličku, která se zkazila, ale abyš někdo šel a koupil si lepší, upgradeovaný výrobek, na toho dneska skoro nenarazíte. To jsou výjimečné případy. Spousta těch kategorií, to je vlastně důsledek, vykazuje prostě propad nějakých posledních 12 měsíců. Co dneska funguje, je, že lidi trošičku pořád dbají nebo nechávají si záležet nějakým životním stylu nebo zdraví. To znamená, kupujeme, docela dobře se nám prodávají elektrické zubní kartáčky, docela dobře se nám prodávají jen pánský holicí strojky pořád. Tohle jsou jako nějaký výrobky, které ty lidi potřebují a táhnou a chtějí to kupovat. Ale tam spousta výrobků, komodit, které lidi vůbec nepotřebují a nechtějí kupovat. Spoustu vlastně našich zákazníků, ale i jakoby konkurentů má neskutečný jakoby tlak na marži. Všichni chtějí osekat náklady, všichni chtějí zefektivnit, prostě když mají menší tržby, musí automaticky mít i nižší výdaje, nižší náklady. A proto je neskutečný tlak ze všech těch jakoby zákazníků na nás, na dodavatelích. Potřebujeme mít lepší marži než loni o 5 procentuálních bodů. A to samozřejmě v tomhle prostředí je těžký prostě slíbit nebo zaručit. Na druhou stranu ta konkurence je velmi, velmi agresivní, ať už je to prostě Philips nebo čínský dodavatel nebo korejský, asi možná taky sami to cítíte, když se budete podívat nějakých elektroprodejen, že Samsung, LG, tyhle ty korejské brandy, které to pořád dokážou vyrábět relativně levněji než my, ty evropské značky, takže v dnešní době de facto dominujou. A oni mají jako jinou strategii, že de facto všechny ty vlastně aktivity nebo ten svůj podíl na tom trhu si nesmírně kupujou. A ty peníze, které oni do toho nalévají v současné době, je neskutečný a my na to nemůžeme jednoduše reagovat. Philips dlouhodobě ztrácí nějakou svoji pozici na trhu a samozřejmě svůj nějaký market share, tržní podíl, který je pro nás hrozně důležitý, na čem my jsme hodnocení. A to je samozřejmě negativní nebo nepříjemný trend. Já se k tomu za chviličku ještě vrátím. Jediná asi pozitivní zpráva pro nás je, a možná taky to znáte z vlastních zkušeností, že online prodej na internetu roste o nějakých 30%. To je dobrá zpráva, na druhou stranu je tam i negativum, že bohužel tady ten online znamená, že nám to sráží nějakou celkovou průměrnou cenu na trhu. To znamená, my uvedeme na trh výrobek za 1000 korun a během 2 měsíců ta cena je prostě na tom trhu zdevastovaná a je tam propad o nějakých 20-30%. Proč? Protože někdo to nějakým způsobem chce prodat rychlejc a líp, tak to na tom internetu zlevní. A zlevní to jeden, a druhý den to zlevní druhý, a třetí den třetí, čtvrtý, pátý, šestý. A během prostě 14 dní ta eroze je neskutečná.
Tohle je nějaká současná situace a ta situace byla stejná asi před těma 2 lety, když já jsem přišel do té České republiky a já jsem sem byl vlastně najmutý naším generálním ředitelem, který je Holanďan, který mi řekl, hele, ty znáš český prostředí, máš nějaké zkušenosti a já od tebe očekávám, že mi prostě pomůžeš vymyslet nějakou novou strategii nebo taktiku, jak ten trend změnit nebo co s tím udělat. A já jsem říkal, to je hezký, ale byl bych rád, kdybych to věděl, nebyl jsem si jistý. Nicméně můj první bod byl, že jsem se šel podívat do toho trhu. Navštívil jsem několik obchodů a divil jsem se prostě, jak ten Philips, který v minulosti tady byl velmi silně zastoupený. To je fakt, v skoro každém obchodu jste našli ty naše výrobky, ať už to byl ten holicí strojek, žehlička, vysavač nebo cokoliv. A já jsem byl v šoku, jak prostě my jsme z těch obchodů zmizeli. Že tam je najednou prostě konkurence, že tam je spoustu prostě těch čínských značek a těch béčkových značek a výrobků, který si ty naši zákazníci přivezli sami, na který má nějakou lepší marži, tak jsme říkali, ježišimarja, kde jsme. My jsme totálně zmizeli v té naší distribuci, té naší vizibilitě. A já jsem se pak šel zpátky podívat na nějaký náš market share, který kdysi dávno byl 30%, to znamená 30% celkového trhu vlastnil Philips. Dneska my vlastníme 13%. A já jsem si říkal, 13%, ale pořád ještě dobrý. A jako když my nejsme skoro vidět a máme 13%, tak to není tak špatný. Co kdyby my jsme by najednou zase byli vidět, jaký by mohl být ten náš tržní podíl na tom celkovém trhu. A de facto to byla nějaká moje filozofie, kterou jsem pojmenoval takhle. V angličtině to znamená nějaká válka, war, ale de facto válka to vůbec neznamená, protože to znamená winning at retail, že chceme vyhrát vlastně v tom retailu u těch našich zákazníků. A jak? Znamená, že prostě chceme vyhrávat na těch regálech, na těch obchodech. Chceme vyhrávat, být lepší než konkurence, co se týče nějakého druhotního vystavení nebo toho samotného vystavení těch našich výrobků. Víte, spousta věcí se u nás prodává prostě přes ty letáky. Máte dennodenně plný schránky letáků, kde jsou nějaké cenové bomby nebo novinky. Tady prostě my musíme najednou být taky lepší než ta konkurence a být vidět víc. A spoustu prostě dalších věcí, tak, aby na konci jsme mohli říct, že zase získáváme ten market share. Jasný, ekonomika špatná, kategorie padají, ale my můžeme pořád růst na úkor té konkurence, protože věříme, že to můžeme a umíme dělat líp než oni. Proto jsme přišli ještě, ale teď se možná omlouvám, já jsem nepřišel s něčím unikátním nebo revolučním. Tohle je prostě, bych řekl, klasika rychloobrátkového biznisu. To není nic revolučního, nic jiného. Sales fundamentals, prostě základní principy jednoduchého obchodování, co musíte splňovat, abyste byli úspěšní. Takže my jsme se de facto řekli, vezmeme, co funguje, nebo co jsou ty principy rychloobrátky a dáme to do našeho prostředí. To znamená, ty sales fundamentals je taková pyramida, která začíná v tom, že musíte mít tu distribuci. Musíte mít výrobky v těch obchodech, kam ty lidi chodí a kde se prodává. To je krok číslo 1. Musíte tam mít adekvátní konkurenční pricing nebo ceny. Nemůžete tam mít prostě horší ceny, než je konkurence nebo než ten trh očekává. A hlavně musíte tam mít nějaké ceny. To zboží musí být nějakým způsobem vystavený. A jak jsem říkal, lépe než ta konkurence. Dále další krok, když tohle všechny 3 body máme, tak pojďme si hrát opravdu s nějakou zajímavou nabídkou nebo pobídkou pro ty lidi, jak je tam přilákat víc, jak jim prodat víc. A pak už je to jenom ty vrcholy té pyramidy, že to už jenom, když to máte ty první 3 kroky, tak je to dobrý, a když to máte ty poslední 3, tak je to super. To znamená mít druhotné vystavení, mít tam nějaký propagační materiál a samozřejmě poslední nějaký servis, což znamená pracovat s těma prodavačema, s tím, kdo vám to zboží prodává, motivovat je, přesvědčovat je, že Philips má ty správné výrobky. My jsme to pak ještě rozbourali do jednotlivých prostě kroků nebo bodů. To znamená, co to pro nás znamená mít dobrou distribuci. Dobrá distribuce znamená mít vyjednaný nějaký konkurenční nebo konkurenceschopný listing na těch centrálách těch zákazníků. Ale tady byl zásadní rozdíl. My musíme mít jistotu, že ten sortiment, který dohodneme na té centrále, ať už je to Datart, Electroworld, Tesco nebo jakýkoliv zákazník, tak je potom zpětně implementovaný na těch jednotlivých prodejnách. To byl ten můj první problém, který já jsem zjistil. Když jsem přišel za mýma key accountama, ukaž mi listing. Jo, mám zalistovanou 12 holicích strojků. Fajn,
tak mi to pojď ukázat na ty prodejny. Vybrali jsme si 3 prodejny a z těch 12 holicích strojků tam byly třeba nejen 4 nebo 5. Takovýhle hrozný čísla, jako jo. A z těch 5 holicích strojků třeba tam byl jeden vystavený za vitrínkou, ale už tam nebyl jakoby zboží, který si můžete koupit, to znamená, který si vyberete, vezmete krabici, dáte do košíku a jdete. Protože takovýhle hrozný boty nebo hrozný díry v tom trhu jsme měli. O pricingu jsem mluvil, o shelvingu. Tady byl první jakoby můj nějaký KPI, který jsem dal tomu týmu, že když máme, zase vezmu kategorii holicích strojků, když Philips má 60% tržní podíl na celém trhu, tak chci, aby jsme měli na regále jakýhokoliv zákazníka 60%. Proč tam je konkurence s větším podílem, než máme my? Jak je to možný? A tady zase je důležité si uvědomit, že to není jakoby jenom náš výmysl, že chceme mít, aby tam ten Philips byl. My musíme jít za tím obchodníkem a přesvědčit ho, hele, na trhu v České republice se prodá z 60% Philips. Proč tam máš Philipsu míň, než by si měl mít? Ty neprodáváš jakoby to, co se prodává na tom trhu. Ty ztrácíš ten prodej, ty ztrácíš ten zisk. A na tohle to oni hrozně slyšeli. Že my jim říkáme, když efektivníte, zlepšíte tu vaši distribuci, tu vizibilitu, zvětší se vám obrátka, zvětší se vám prostě tržby, budete mít lepší zisky. Takže my jsme de facto nastavili, že nějaký ten náš shelf share, neboli ten podíl na tom regále, musí být roven, minimálně roven, nebo ne-li větší tomu nějakému tržnímu podílu. A my jedeme opravdu řádově, máme 60% a chceme mít 60%. Já vím, že rychlo obrátka, kosmetika jedou, že mají tržní podíl 20,25 a počítají regál opravdu na setiny procenta, že tam chtějí mít 20,25% toho regálu. Tohle je moje ideální situace. Tomu já říkám nějaký prostě in-store excellence, že jsme udělali všechno, co můžeme mít. My máme správný shelf share, nebo ten podíl na tom regále, máme správný pricing, máme to dobře vystavené a máme tam druhotné vystavení a máme tam samozřejmě nějaký propagační materiál, který to vypichuje a přilákává víc lidí. Možná jenom příklad úplně z jiného prostředí. 2 vody nebo 2 značky vod. Fiji a tohle myslím 7up. Takhle se dá taky koukat na to, prostě, jak vyhodnotíte toho zákazníka nebo ten váš tým. Zjistíte, konkurence tady má a druhotný vystavení display, fajn. My máme taky, jsme spokojení, v pořádku, jo, čekáme, kdo se bude prodávat víc. Ale pak se na to podíváte do detailů, jdete se podívat dál do toho obchodu a jenom zjistíte, že to Fiji má prostě druhotný vystavení na každém prostě rohu toho obchodu, na každém konci toho regálu. Jdete dál a zjistíte, že oni mají prostě i v sekci zeleniny nebo prostě úplně v jiný sekci, než ta voda by měla být, tak tam mají další paletu druhotného vystavení. A mají to i tady, a mají to i tady, a mají to i všude. Takže vy to nemůžete srovnat, že máte druhotné vystavení na obchodě, stejně jako konkurence, ale musíte to srovnat, že vy máte jedno druhotné vystavení a u nich tam mají 10. A asi co se bude prodávat víc. Že tohle je jakoby naše myšlení nebo naše filozofie, jak chceme prostě porazit tu konkurenci a tady ta výhra tou konkurencí by nám měla přinést ten tížený růst. Tohle jsou nějaké prostě prvotní výsledky, jo. Jak jsem říkal, ta situace byla tragická na začátku. My během de facto pár měsíců jsme vybudovali podstatně lepší listing. Listing míním jakoby to zboží, který je domluvený centrálně u těch našich klíčových partnerů a je pak i jakoby realizovaný na těch prodejnách. Najednou jsme zjistili, že máme 90% plus dostupnosti toho zboží na těch regálech, na těch obchodech. My jsme šli do těch letáků, najednou jsme se stali prostě číslo 1 ve všech letácích na celém trhu, že najednou byl vidět Philips s těma našima zajímavýma, atraktivníma nabídkama. A samozřejmě jsme byli vidět i na těch obchodech, že jsme prostě přišli k jednotlivým kategoriím a najednou jsme se s tím trošičku začali hrát. To zboží uspořádávat, dávat tam nějaký propagační materiál, vystavat ho líp než konkurence. Tohle je třeba naše vystavení a tady dole konkurence. Zase jenom detail. Konkurence je dole, my jsme nahoře. Lidi tohle to berou, nebo lidi tohle hrozně ovlivňují, jak ta značka je prezentovaná, jak je vystavená. Ukázka druhotného vystavení, který jsme skoro nemohli najít před tím rokem a půl. Najednou to uvidíte dneska, bych řekl, skoro na každém skoro na každý elektroprodejně.